jaký formu toho konfliktu vlastně předpokládají. A předpokládají gradaci, která vyústí v rychlém sledu ke zahájení válečného konfliktu už ne konvenčními zbraněmi, ale zbraněmi strategického určení, i když vědí, a teď jste to měl publikovaný v německé tlači, v Bildu a podobně, že jedna jediná raketa Sarmat, odpálená na západní Evropu, zničí území o rozsahu 551 tisíc čtverečních kilometrů, což představuje rozměry Francie. Ty Sarmaty, které byly umístěny teď do služby, představují jeden pluk. To je minimálně 12 raket. Tak si spočtěte, co se stane. A i když tohle to všechno znají, tak jdou dál a dál a dál. No a já si myslím osobně jednu klíčovou věc. 14. března proběhnou prezidentské volby v Ruské federaci. Jestliže prezident Putin získá opětovně mandát a ten mandát bude 80-90% populace, pak získává mandát k uskutečnění velice tvrdých a razantních protikroků a protiopatření. A pak to tedy asi bude hodně, hodně zlé. Já jsem sám zvědav, jaká bude reakce německé strany na to ultimátum do pondělí 11. března 12.00. A ta forma téhleté demarše totiž neponechává prostor pro nějaké slovní hráčky. Bude to znamenat jasně požadovanou odpověď, co tím druhá strana mínila. A jelikož odborníci typu pana Pistoria jsou možná odborníci v něčem jiném, v armádě ne, pak to znamená jedno, i ten vojenský blok vedou nekompetentní lidé, protože jestliže tihleti tři generálové němečtí takhle komunikovali, tak promiňte, pro mě jsou nekompetentní. No naprosto. A totéž se týká i některých jiných generálů u vás. A pak to znamená jediné, jestliže do války vás vede nekompetentní vedení, no tak asi víte, jak ta válka dopadne. Pane profesore, ještě krátce, jestli mohu, promiňte mi ten pedantismus. Ta smlouva 2 plus 4 nebo 4 plus 2, to je jedno, jak to budeme číst. A reakce Moskvy na to, jak k ní přistupuje nynější německé státní vedení, to je přeci velmi, to má chirurgickou povahu podle mého soudu. Si vezmete, co všechno, k čemu všemu se Německo tehdy zavázalo. A kdyby se k tomu nezavázalo, tak by ta smlouva nebyla podepsána a nemohlo dojít ke sjednocení Německa a k odsunu sovětské armády a tak dále a tak dále z tehdejšího východu německého území. Co to může znamenat? Já sám si lámu hlavu tím, jaké kroky mohou následovat ze strany mocnosti, která v dobré víře to tehdy podepsala a teď zjišťuje a říká to nahlas, že s tím bylo naloženo naprosto věrolomným způsobem. Co si myslíte, že se stane? No, může se stát jedno, že ta mocnost se přestane cítit vázána dohodami, které byly obsahem téhleté smlouvy. Ví, že narůstá výslovně nespokojenost ve východních částech Německa, vybývá za DDR. Dokonce se tam objevují diskuze o tom, jestli se bývalá DDR neměla oddělit od západního Německa. Dokonce uvažuje se o tom, že vlastně ta pozice AfD v té východní části Německa je tak dominantní politicky, že by mohlo proběhnout i, řekněme, právně způsobivé řešení některých otázek. Ale kromě jiného pak to znamená, že ruská strana získává plné oprávnění k tomu, aby uskutečnila vojenské kroky, které budou znamenat eliminaci případného ohrožení z německé strany. Vzpomeňte si taky na vyjádření některých vrcholných ruských představitelů, že jestliže bude pokračovat eskalace konfliktu a objeví se jednotky německé a jiné na území Ukrajiny, pak je Rusko plně oprávněno použít preventivní údery na místa shromaždišť, letišť, komunikačních center a velitelství na území státu, které tyhle jednotky vyslaly. A to už znamená jednu základní věc. Oni teď říkají, že vlastně uvidíme, jestli Putin se odváží reagovat na všechny tyhle provokace. A ještě budeme zkoušet dál a dál a dál.
Ale ať si vzpomenou na to, že míra trpělivosti má své meze. A jestli se nemýlím, tak v jednom projevu již prezident Putin upozornil, že meze trpělivosti ruské strany byly dosaženy. A všichni teď čekají, co bude. Bude to tvrdá vojenská odpověď a všichni čekají, jak bude odpovídat Rusko. Ale já se zeptám opačně. A když Rusko tvrdě odpoví, jak bude reagovat NATO a evropská strana? Pustí se do toho válečného konfliktu? Skutečně bude mít odvahu pustit se do toho konfliktu? Při situacích, na kterou upozorňují či francouzští, nebo němečtí, nebo jiní váleční představitelé. Když si vzpomínáte jenom na slova generálního inspektora německé armády o nepřipravenosti Bundeswehru, o tom, kolik skutečných zbrojných systémů je funkčních v letectvu, v obrněných jednotkách, protivzdušné obraně a podobně. A v téhle té situaci vy hodláte zahájit válečný konflikt? Proboha, když to vemu a vemu rok 1941, tak německá armáda tehdy měla 3 miliony vojáků, celá Evropa pracovala zbrojní výrobou pro to, aby vybavila německé jednotky. A i když tohle to všechno bylo tak vybavováno, hlavním pohyblivým prostředkem německé armády byly povozy s koňmi. To se taky nemluví o tom. Ano, byly obrněné divize, jako byly divize SS Das Reich, Totenkopf a další, ale většina německé pěší armády se pohybovala pěšky na kolech nebo na povozech. A Němci se do toho pustili a jak dopadli, tak je známo. A dnes v situaci, ve které vy máte střelivo na 5 dní, se chcete pustit do války. Teď jsem koukal na vyjadření francouzského šéfa tajné služby, který prohlásil, při současné intenzitě bojů na Ukrajině, tak má evropská armáda střelivo na 5 dní. A co s tím? Čili já mám obavu z toho, že právě v tomhle tom spočívá šílenost dnešní doby. Že vy víte, že nejste připraven, ale budete provokovat dál a dál a budete provokovat a překračovat další a další linie. Jenomže tentokrát je to skutečně poslední linie červených čar. A jestliže ji překročíte, pak se spustí to, co ti vědci v Sipri definovali, jako když v čase kubánské krize jste byl 5 minut před 12. před zahájením světové jaderné války, tak teď to definovali jako 30 vteřin. A tohle to všechno pak znamená jednu věc. Proč se chtějí pustit do války, i když je tohle to platné? A má odpověď, protože se jim hroutí všechno ostatní. Hroutí se jim poslušnost zemí, které předtím poslouchali Spojené státy. Rozšiřuje se BRICS. A jedna z klíčových ekonomických věcí, která možná unikla všem, je návrh prezidenta Putina, který byl podpořen, aby se vytvořil OPEC zemí produkujících klíčové suroviny. Už nejenom OPEC naftovej nebo ropnej nebo plynej. OPEC surovin. Druhá věc, která úplně unikla, a tam můžeme skutečně souhlasit s panem Elonem Muskem, od příštího roku všechny výdavky Spojených států z hlediska rozpočtu budou sloužit pouze na zaplacení dluhové služby. Umíte si to představit? To je přece něco šíleného. A v téhleté situaci možná některé kruhy vidí jediné východisko v tom, že když začne globální konflikt, tak se všechny dluhy smažou, protože se všechno podřídí vítězství v válečné ekonomice. A jelikož ekonomiky v Evropě se hroutí, a osobitně Německo, nechci mluvit taky o České republice, no tak všimněte si, čím více se dostavuje recese, tím více lídři řvou o tom, že musíme přejít na válečnou ekonomiku. No jo, dobře, budu opakovat válečnou ekonomiku, jako Hitler už oživil Německo tím, že začal zbrojit. Skvěle. Ale jednoho dne dospějte k závěru stejně jako Hitler, že abyste zaplatil dluhy, které vznikly zbrojením, musíte expandovat. Musíte získat externí bohatství. A jestliže si někdo naivní myslí, že na základě tohoto mechanismu napadne Rusko, Rusko porazí, rozdělí ho a získá jeho surovinové zdroje, pak to je ten nejnebezpečnější šílenec. A jestliže vy máte taky představitele, které téhleté šílenosti fandí, no tak pak říká, pak zůstává známé formulované slovo. No potěš pán Bůh.